Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Dnes začneme Polem Gregem Robertsem, který na svých stránkách napsal. Kovice se nepovedl a tak byl Gates po druhé zkouší vyřadit populaci. Generální ředitel Světové zdravotnické organizace, tedy VHO, a poslíček velké farmaceutické firmy Tedros Ghebreyesus vyzval země, aby podepsali pandemickou smlouvu VHO, aby se svět mohl připravit na nemoc X. Ghebreyesus minulou středu v projevu před publikem na Světovém ekonomickém fóru v Davosu uvedl, že doufá, že země do května uzavřou pandemickou dohodu, která bude řešit tohoto společného nepřítele. Vědci na výplatní listině Big Pharma a VHO tvrdí, že neznámý a hypotetický virus by mohl být 20 krát smrtelnější než COVID-19. VHO je politická a propagandistická organizace nikoli zdravotnická. Všimněte si, že VHO předpovídá v předstihu před svým výskytem nový 20x smrtelnější virus. VHO tedy tvrdí, že má křišťalovou kouli, která odhaluje budoucnost. Proč odhaluje pouze budoucí viry? Všimněte si, že VHO předem ví, že neznámý a hypotetický virus je velmi smrtící? Všimněte si, že žádná z těchto věcí nemůže být známa dříve, než se stane. Již dlouho probíhá snaha vyjmout z rukou lékařů a pacientů veškerou kontrolu nad rozhodováním o zdravotním stavu. Smlouvu VHO pravděpodobně navrhli Bill Gates, Fauci a Big Pharma. Je to nástroj tyranie, bude použita k zabránění účinné léčby proti jakémukoliv patogenu, který bude příště uvolněn. Všimněte si, že předpověď VHO naznačuje, že další uvolněný virus bude brzy na cestě k nám. Všimněte si, že tyto předpovědi pocházejí od davu Billa Gatese, tedy Světového ekonomického fóra, který má v úmyslu snížit světovou populaci o 7,5 miliardy životů, což je fakticky genocida lidské rasy. Všimněte si, že politici a média nedělají nic proto, aby veřejnost upozornili, že organizovaný pokus zničit vaši kontrolu nad vaším zdravím se setkává se slabým odporem. VHO ví, že pandemie covidu byla zinscenovaná, při níž byly záměrně použity testy covidu, o nich se vědělo, že dávají falešné výsledky, aby se vytvořil obraz pandemie. VHO ví, že většina úmrtí nebyla způsobena covidem, ale zadažováním účinné léčby a zaváděním léčebného protokolu, o němž je známo, že maximalizuje počet úmrtí. VHO ví, že v uvozovkách vakcína zabila a zmrzačila mnohem více lidí než samotný virus. Všimněte si, že to znamená, že VHO ví, že opět klame a lže veřejnosti. Všimněte si, že v uvozovkách naši zástupci v kongresu nedělají nic pro naši ochranu. Všimněte si, že skorumpovaný lékařský establishment s tím souhlasí, přestože většina z nich se také stane obětí. Všimněte si, že cenzura se zpřísňuje a že příště bude těžší dostat na veřejnost správné informace. Všimněte si, že Bill Gates a Tedros Ghebreyesus jsou stále považováni za čestné muže. A teď je tu Pepe Escobar v překladu zvědavce. Pět proměných určujících naši budoucnost. Koncem třicátých let, kdy byla v plném proudu druhá světová válka, a jen několik měsíců před svým zavražděním měla Leon Trotsky již představu o tom, co bude budoucí říše chaosu dělat. Pro Německo to byla otázka organizace Evropy, Spojené státy musí zorganizovat svět. Dějiny staví lidstvo tváří v tvář sopečné erupci amerického imperialismu. Pod tou či onou záminkou a heslem Spojené státy zasáhnou do obrovského střetu, aby si udrželi svou světovládu. Všichni víme, co následovalo. Nyní se nacházíme pod novou sobkou, kterou nedokázal identifikovat ani Trocký. Upadající Spojené státy čelí rusko-čínské hrozbě a celá planeta je opět ovlivněna významnými tahy na geopolitické šachovnici. Štrauzovi neokoni v čele zahraniční politiky USA se nikdy nemohli smířit s tím, že Rusko a Čína povede k multipolárnímu světu. Zatím máme věčný expanzionismus na to, jako jejich strategii k oslabení Ruska a Taiwan jako jejich strategii k oslabení Číny. Přesto v posledních dvou letech krutá zástupná válka na Ukrajině jen urychlila přechod k multipolárnímu světovému řádu řízenému Eurázií. S nepostradatelnou pomocí profesora Michaela Hacna si stručně zrekapitulujme pět klíčových proměných, které podmiňují současný přechod. Poražení si nediktují podmínky. Za prvé patová situace – to je nový obsedantní narrativ USA o Ukrajině na steroidech. Tváří v tvář nadcházejícímu kosmickému ponížení na to na bojišti museli Bílý dům a ministerstvo zahraničí doslova improvizovat. Moskvu to však nijak nehromilo. Kreml už dávno stanovil podmínky, totální kapitulace a žádná Ukrajina jako součást NATO. Vyjednávat z ruského pohledu znamená tyto podmínky přijmout. A pokud se rozhodující síly ve Washingtonu rozhodnou pro turbo nabíjení Kieva zbraněmi nebo pro rozpoutání těch nejohavnějších provokací s cílem změnit běh událostí, jak tento týden tvrdil Sergej Nariškin, fajn. Cesta, která nás čeká, bude krvavá. V případě, že obvyklý podezřelý odstaví populárního zalužného na vedlejší kolej a do čela ozbrojených sil dosadí Budanova, bude AFU pod totální kontrolou CIA a nikoli generálu NATO, jak je tomu dosud. To by mohlo zabránit vojenskému převratu proti spocené louce v Mikině v Kijevě. Přesto budou věci ještě mnohem ošklivější. Ukrajina přejde na totální gerilu, která bude mít jen dva cíle – Útočit na ruské civilisty a civilní infrastrukturu. Moskva si je samozřejmě plně vědomá tohoto nebezpečí. Mezitím se v několika zeměpisných šířkách objevují tlachavé nacázky, které naznačují, že NATO se možná dokonce připravuje na rozdělení Ukrajiny. Ať už to bude mít jakoukoliv podobu, pojažení si nediktují podmínky. To dělá Rusko. Co se týče politiků EU, ti podle očekávání propadají na prosté panice, protože se domnívají, že po vytření Ukrajiny se Rusko stane pro Evropu ještě větší hrozbou. Nesmysl. Nejenže Moskvě může být úplně jedno, co si Evropa myslí, to poslední, co Rusko chce nebo potřebuje, je anexe pobaltské nebo východoevropské hysterie. Navíc i Jens Stoltenberg přiznal, že na to nevidí žádnou hrozbu ze strany Ruska vůči žádnému ze svých území. Za druhé BRICS Rusko je pro nás velkou hrozbou. Od začátku roku 2024 je to velký obraz ruské předsednictví BRICS+, Plus, což v překladu znamená urychlovač částic směrem k multipolaritě. Rusko-čínské strategické partnerství bude zvyšovat skutečnou produkci, a to hned v několika oblastech. Zatímco Evropa se bude propadat do deprese, rozpoutané dokonalou bouří zpětného úderu sankcí proti Rusku a německé deindustrializace. A to ještě zdaleka není konec, protože Washington také nařizuje Bruselu, aby sankce vůči Číně uplatňoval v celém spektru. Jak to formuluje profesor Michael Hudson? Nacházíme se přímo uprostřed celého roštěpení světa a obratu k Číně, Rusku, Iránu, BRICS, které se spojily ve snaze zvrátit, zrušit a vrátit zpět celou koloniální expanzi, k níž došlo v posledních pěti stoletích. Nebo, jak definoval minister zahraničí Sergej Lavrov v Radě bezpečnosti OSN, tento proces, kdy BRICS nechává západní tyrany za sebou, Měnící se světový řád je jako rvačka na hřišti, kterou západ prohrává. Za třetí, osamělý císař. Patová situace ve skutečnosti prohraná válka je přímo spojena s její kompenzací. Impérium ždímá a zmenšuje vazalskou Evropu a i když vykonáváte téměř úplnou kontrolu nad všemi těmi relativně bohatými vazaly, na dobro ztrácíte globální jich, když ne všechny jeho vůdce, tak rozhodně drtivou většinu veřejného mínění. Třešničkou na toxickém dortu je podpora genocidy, kterou v reálném čase sledovala celá planeta. Zbohem měká sílo. Za čtvrté, dedolarizace. Všude na globálním jihu si to spočítali. Pokud impérium a jeho vazalové z EU mohou prostě ukrást přes 300 miliard dolarů ruských devizových rezerv, Špičkové jaderné, tedy vojenské mocnosti, mohou to udělat komukoli a udělají to. Klíčovým důvodem, proč je Saudská Arábie nyní člen BRICS-10, tak mírná v otázce genocidy v Gaze, je to, že její obrovské dolarové rezervy jsou rukojmím hegemona. A přesto se karavana vzdalující se od amerického dolaru bude v roce 2024 dále rozrůstat. To bude záviset na zásadních křížových jednáních uvnitř Euroazijské hospodářské unie a BRICS 10. Za páté. Zahrada a džungle. To, co Putin asi v podstatě říkají globálnímu jihu, včetně energeticky bohatého arabského světa, je zcela jednoznačné. Pokud chcete zlepšit obchod a hospodářský růst, na koho se napojíte? Takže jsme zpátky u syndromu zahrady a džungle poprvé ho vymyslel imperiální britský orientalista Rudyard Kipling. Z metafory zahrany a džungle vychází jak britský koncept břemene bílého muže, tak americký koncept manifest destiny. Na to stán, a to sotva celý, má být zahradou, globální jich je džunglí. Znovu Michael Hudson, za současného stavu džungle roste, ale zahrada neroste, protože její filozofií není industrializace. Její filozofií je vytvářet monopolní rentu, to znamená rentu, kterou vytváříte ve spánku, aniž byste vytvářeli hodnoty. Máte pouze privilegium práva vybírat peníze za monopolní technologii, kterou máte. Rozdíl oproti všem těm desetiletím předtím, kdy byl imperiální oběd zdarma, je nyní v obrovském přesunu technologického pokroku a to ze Severní Ameriky a USA do Číny, Ruska a vybraných uzlů v Ázii. Věčné války A. Žádný plán B. Skombinujeme-li všechny tyto varianty PAD, BRICS, osamělý císař, dedolarizace, zahrada a džungle, při hledání nejpravděpodobnějšího scénáře do budoucna snadno zjistíme, že jediným východiskem pro Impérium zahnané do kouta je, jak jinak, výchozí modus operandi Forever Wars. A to nás přivádí k současné americké letadlové lodi v západní Azii, která se naprosto vymkla kontrole, avšak je stále podporována hegemonem a směřuje k válce na více frontách proti celé ose odporu. Palestina, Hezbalách, Sýrie, irácké milice, Ansarulach v Jemenu a Irán. V jistém smyslu se vracíme do doby bezprostředně po 11. září, kdy neokonům ve skutečnosti nešlo o Irán, ale o invazi do Iráku, nejen o kontrolu nad tropou, což se jim nakonec nepodařilo, ale podle analýzy Michaela Hacna v podstatě o vytvoření americké zahraniční legie v podobě ISIS a Al-Kaidi v Iráku. Nyní má Amerika dvě ambasády, které používá k boji na Blízkém východě. Zahraniční legii ISIS a Al-Kaidi, arabsky mluvící zahraniční legii a Izraelce. Hacnova intuice, že ISIS a Izrael jsou paralelní armády, je k nezaplacení. Obě bojují proti ose odporu a nikdy, a nikdy, nebojují proti sobě navzájem. Štrauzův neokonzervativní plán, jakkoliv je laciný, je v podstatě variantou boje do posledního Ukrajince. Bojovat do posledního Izraelce na cestě ke svatému grálu, kterým je bombardovat, bombardovat, bombardovat Irán? Pozor, copyright má na to John McCain. A vyprovokovat změnu režimu. Stejně jako tento plán nefungoval v Iráku nebo na Ukrajině, nebude fungovat ani proti ose odporu to, co Putin, si a Raisi vysvětlují globálnímu jihu, ať už explicitně nebo zcela nenápadně je, že se nacházíme přímo v jádru civilizační války. Michal Hudson udělal hodně proto, aby tento epický boj převedl do praktické roviny. Směřujeme k tomu, co jsem popsal jako technofeudalismus – což je formát turbo neoliberalismu usilujícího o z umělé inteligence, nebo směřujeme k něčemu podobnému, jako byly počátky průmyslového kapitalismu. Michal Hudson charakterizuje příznivý horizont jako zvyšování životní úrovně na místo vnucování finanční přísnosti Mezinárodního měnového fondu a dolarový blok. Vymýšlení systému, který by nemohli ovládat velké finance, velké banky, velká farmacie a to, co Ray McGovern památně nazval Military, Industrial, Congressional, Intelligence, Media, Academia, Think Tank Complex. Ale a jak ta jest? Tedy kostky souvrženy. EU versus Maďarsko EU má plán, jak položit Maďarsko na lopatky. Uniklý dokument nemá obdoby. To píše Echo 24. V Evropské radě unikl dokument navrhující bezprecedentní run vůči Maďarsku v případě, že odmítne evropskou pomoc Ukrajině. Státy Evropské unie mají plán, co dělat pro případ, že by Maďarsko na klíčovém samitu 1. února nadále vetovalo pomoc Ukrajině. Podle dokumentů, který získali Financial Times, jsou lídři připraveni se zavázat, zastavit veškeré financování Maďarska z EU a následně se podílet na oslabování pozice Maďarska na mezinárodních trzích. V dokumentu se přímo uvádí, že takové kroky by měly vést k vyšším nákladům Maďarska na už nyní vysoký státní dluh a k oslabení maďarské měny. Jednalo by se tak o bezprecedentní tlak na člena EU a další vystupňování konfliktu o financování Ukrajiny poté, co v minulých dnech uvedlo politiko, že se uvažuje o odebrání hlasovacích práv v EU Maďarsku. Maďarští představitelé se proti dokumentu ohradili. Z Evropské rady zní hlasy, že se jedná o text pod čarou a jednání s Maďarskem o pomoci Ukrajině dále probíhají. Maďarsko je dlouhodobě proti pomoci Ukrajině, když neumožňuje transport zbraní přes své území a mluví o nutnosti míru. Na posledním unijním samitu maďarský premiér Viktor Orbán vetoval právě společnou pomoc EU Ukrajině, Naopak při schvalování prvního kroku Ukrajiny do EU na samitu odešel z místnosti a právo VETA nevyužil. Maďarsko kvůli tomu čelí silnému tlaku od členských států a začíná se mluvit i o dosud bezprecedentních formách nátlaku na člena Unie. Už několik týdnů se hovoří o možnosti zbavit Maďarsko hlasovacích práv. To někteří oslovení politici označovali za politickou jadernou zbraně. Ve svém tlaku však jsou politici členských států podle dokumentu připravovaného k blížícímu se únorovému samitu připraveni zajít ještě dál. V případě, že 1. února nedojde k dohodě o pomoci Ukrajině, ostatní vrcholní představitelé vlád by veřejně prohlásili, že vzhledem k nekonstruktivnímu chování maďarského premiéra si nedokáží představit, že by peníze z evropských fondů putovaly do Maďarska. Uvádí se v dokumentu. Ten však nekončí tímto bezprecedentním prohlášením, ale i nadále konkretizuje cíl takového opatření. Finanční trhy a evropské a zahraniční firmy by tak mohly ztratit zájem o investice v Maďarsku, uvádí dále dokument. Podle dokumentu by takové kroky mohly vést k rychlému propadu forintu a k zvýšení nákladů na obsluhu veřejného dluhu. Evropa tím Viktoru Orbánovi říká, že už toho má dost. A je čas se zařadit do řady. Orbán může mít pistoli, ale Evropa má bazuku. Komentuje uniklý dokument Mujta Rahman v think tangu Group. Mluvčí Evropské rady uvedl, že se k uniklým dokumentům rada nevyjadřuje. Evropské trhy však už zareagovaly. Maďarský forint od počátku pondělního obchodování klesl vůči euro. O 0,7 a desetileté maďarské dluhopisy stouply o 0,09 bodu. Evropská unie v minulosti omezila financování Maďarsku a Polsku kvůli obavám komise o dodržování vlády práva. Zastavit financování může jednomyslné, bez trestaného státu hlasování Evropské rady, stejně tak hlasovací práva. A to na základě evropských dohod z NIS z roku 2001. Evropská unie nemůže svého člena vyloučit. Na posledním samitu získalo Maďarsko část peněz 10 miliard eur, které Evropská komise z fondů blokovala poté, co Maďarsko provedlo některé požadované soudní reformy. Úplné odstavení od fondů EU či odebrání hlasovacího práva ještě Evropská rada nikdy neuplatnila. Maďarský minister pro Evropu János Boká uvedl, že Maďarsko se nepodřídí tlaku a zopakoval, že Maďarsko nevidí důvod ke spojení výplaty evropských fondů a pomoci Ukrajině. Boka zároveň uvedl, že v tento víkend zaslalo Maďarsko Evropské radě kompromisní návrh, ve kterém s vojenskou pomocí Ukrajině za splnění některých podmínek souhlasí. Jedna z nich má být možnost souhlas v budoucnu odvolat. Podle Financial Times však ostatní členské státy tento kompromis téměř okamžitě odmítly. Zároveň někteří diplomaté pro Financial Times v pondělí uvedli, že uniklý dokument nereflektuje posun v jednání s Maďarskem. Tento konkrétní dokument nereflektuje probíhající jednání s Maďarskem uvedl činitel Evropské rady pod podmínkou anonymity. Dokument, na který odkazují Financial Times, je poznámkou počarou, napsanou na vlastní zodpovědnost u dokumentu sekretariátu rady o stavu maďarské ekonomiky. Brusel Maďarsko vydírá, jako by nebylo zítřka, a přitom jsme navrhli kompromis. Je nyní naprosto jasné, že se jedná o vydírání a ne o vládu práva. A ani se to nesnaží skrýt. Komentoval zprávy o návrhu politický poradce Viktora Orbána, Baláš Orbán. O tom, že návrh Maďarska není do větru, může svědčit i pondělní návštěva maďarského ministra zahraničí Pétera Zijarta v ukrajinském Užhorodu. Péter Zijarto zde uctil památku padlých ukrajinských vojáků a setkal se zde se svým ukrajinským protějškem Dmitro Kulebou. Podle ukrajinských médií mají jednat i o možné návštěvě Orbána na Ukrajině v průběhu roku. Ziarto se setkal i s poradcem prezidenta Zelenského Andriem Jermakem. K dosažení lepších vztahů je potřeba upřímného dialogu. My jsme připraveni, uvedl Jermak na sociální síti X. A teď si dejme komentář doktora Ivana Davida, koloniální minulost a paměť indického slona. Západ se snaží v Indii získat spojence v soutěži s Čínou a Ruskem. Indie má s Čínou vleklé územní spory, ale nesoutěží s ní o dominanci. Západ se snaží získávat zpět to, co ztratil a ztrácí, tedy kolonie a závislé státy s loutkovými režimy. Ve světové soutěži totiž ztrácí iniciativu. Byl po staletí zvyklý hodně brát a málo dávat, přepadat slabší země, krást, rozdělovat a panovat, budovat koncentrační tábory, provádět genocidy a alespoň ničit to, co si není schopen udržet. K tomuto západu ovšem Česká republika nepatří. Patříme k němu kulturně a soutěžili jsme o jeho poptávku, protože měl čím platit západu se ale počítají i země stále ovládané Spojenými státy po jejich porážce v druhé světové válce. Německo a Japonsko. A s nimi celá západní Evropa a některé země východního Tichomoří nebo náležející ke Commonwealthu. Doslova společné bohatství. Jedni ho musí poskytovat, druhý ho získávají. Připomíná to výrok, který Karel Čapek vložil do úst továrníka. Naše práce je společná. Vy i já pracujeme pro můj podnik. EURACTIV.CZ se vyjadřuje s nadšením o diplomatických úspěších EU v Indii. EU doufá, že by se Indie mohla stát jazyčkem na vahách v soupeření Ruska a Číny na jedné straně a Západu na druhé. Indie se samozřejmě nezříká příležitosti ke spolupráci všude, kde je to pro plně výhodné. Článek v Euraktivu přiznává, že Indie v kontextu rusko-ukrajinské války nezastává postoje, které by se Evropě dvakrát líbily. To neplatí jen pro Indii. Článek konstatuje skutečnost, že lídři z Bruselu nebo Washingtonu většinou marně přesvědčují své kolegy z azijských a jihoamerických nebo afrických zemí, aby se přidali na jejich stranu a tím pádem i na stranu Kijeva. Euraktiv připomíná cestu Petra Fialy do Indie, ale na něj je spolehnutí, že v každé zemi ohromí podobně jako v České republice. EU ale není Evropa a britsko-americkou válku proti Rusku a Číně na území Ukrajiny nutně vnímá Indie jako zakládající člen BRICS po svém. Už totiž vůbec nezáleží na tom, co se Evropě líbí. Podstatné je, že země jihu dnes mají svoji in, vlastní inteligenci a svoji vlastní elitu, nikoli jen tu vychovanou kolonizátory. Proto mají svoje vlastní zájmy a dovedou je samostatně uplatňovat. Přesto se od Indie čeká, že pomůže zasypat příkopy mezi severem a jihem. Západ, nesnad my, uvažuje stále stejně, aniž by postřehl, že už zdaleka není tak obáván. Západ nechápe své reálné postavení. Globalistická liberální většina v Evropském parlamentu žádá radu a komisi, aby tlačili na Indii. Klade se velký důraz na otázku lidských práv, konstatuje Euraktiv. V Indii dochází k represi vůči novinářům a je omezována občanská společnost, tedy ze západu financované neziskovky. Jenže po staletí loupení a vraždění Indů Brity to asi nepůsobí dost přesvědčivě. Podobně to dopadá s prosazováním nápadu typu Green Deal v Indii. Tato země si nenechá brzdit svůj rozvoj nápady unijních zelených, tak jako EU. Buduje nové uhelné doly a elektrárny. Můžeme s tím nesouhlasit. Pokud se bude Česká republika chovat jako západ a zůstávat jeho snaživým sluhou, k obratu ve vztazích mezi Českou republikou a zeměmi jihu nedojde. V následujícím článku z necenzurované pravdy je vícekrát mimo jiné použito anglické slovo gender, psáno gender. Ale protože je to slovo cizí, kašlu na ty anglicizmy a budu to vyslovovat tak, jak se to píše, takže gender. VOK ideologie má být šířena v celé EU. A pokud to nejde samo, bude to nakonec dáno příkazem. Jen by mě zajímalo, jak budou řešit některé jazykové různorodosti, kdy například čeština má mnohem víc slov jasně vyjadřujících pohlaví než třeba angličtina nebo němčina. Pokud se tedy budeme nuceni řídit idioty z EU, tak bude muset dojít k velmi rozsáhlé jazykové reformě. Stále silněji tak vidím jako jediné možné řešení totální změnu složení Europarlamentu, který by byl schopen tyto šílenosti přehlasovat. Ideálem by samozřejmě byl zánik celého bruselského molocha. S materiálem, který je v EU nyní, by byly podobné šílenosti schváleny okamžitě. Evropský institut pro rovnost pohlaví, ano, to skutečně existuje, a ještě si za to sami platíte. Vydali 61-stránkový dokument, který nastínuje, která slova by měla být vymazána z existence a měla by být nahrazena citlivějšími náhradami. Dokument byl pojmenován Soubor nástrojů pro genderově citlivou komunikaci. Mezi slovy a termíny, které mají být schozeny na smetiště dějin a do budoucna na území EU zakázány, jsou například ceremoniář, země nikoho, pracovní síla či opravář. Nutno podotknout, že výše uvedené výrazy byly uvedeny v angličtině a v některých případech jde o slova, která v představách evokují muže. Měla by být proto nahrazena neutrálními výrazy. V češtině by se to tedy týkalo mnohem více slov, protože máme mnohem více výrazů, která jsou genderově jednoznačná, a měla by tedy být podle EU nahrazena za genderově neutrální. EU také navrhuje prohodit slova král a královna, takže královna by měla být na prvním místě. Kde to však začíná být opravdu děsivé, je výzva k mazání slov, která nemají nic společného s pohlavím. Dokument navrhuje, aby se například slovo jako panovačný, ctižádostivý a pronikavý nepoužívala. Protože mají silné konotace, které jsou silně spojeny pouze se ženami. Slovo silný tam použili dvakrát. Navrhované náhrady za tato slova v Newspeaku jsou asertivní a vysotkopostavený postavený nebo skřípavý hlas. Například sportovní komentátorka je nepříjemně vysoko posazená a má velmi skřípavý hlas. Je to přijatelné? Institut EU chce také poslat do šrotu koncept možnosti s odůvodněním, že je silně spojována pouze s muži a slovo mužný by mělo být nahrazeno pojmem silný nebo energický. Opravdu mají rádi slovo silný. Tento vývoj přichází v návaznosti na zástupy dalších snah o kontrolu a změnu jazyka, považovaného za necitlivý nebo genderový. Co k tomu dodat? Snad jen, že podobné výplody pouze potvrzují, že čím větší idiot, tím větší šance, že se upíchne ve strukturách EU. A ještě jednou krátce. Je tu Zero Hedge. Nebudeš vlastnit nic, protože oni ukradnou všechno. Nedávno David Rogers Web odhalil herní plán globalistů, jako je Klaus Schwab. Který veřejně předpovídá, nebudete vlastnit nic. Podle Davida Rogersa Weba se nejedná o nějakou planou hrozbu, ale o složitý aktivní plán, na kterém démoničtí, globalističtí, centrální bankéři z Deep State pracují již desítky let. Web tuto krádež vysvětlil ve volně dostupné knize a dokumentárním filmu s názvem The Great Taking. V překladu: Velké braní, nebo také velké přebírání? Jedná se o ohromující plán, jak ukrást téměř veškeré bohatství a legálně za to nemuset zaplatit ani rudý cent. Tento plán se právě nyní rozvíjí. Web vysvětluje: Jádro toho, co zde ukazují, se týká cených papírů, akcí a dluhopisů. Zabývám se také starým dobrým způsobem, kterým je vzít si vše, co je zatíženo dluhem. To se dělá už po staletí, vytvářejí cyklus, kdy dochází k poklesu ceny a pak se každý, kdo je zadlužený, dostane do potíží a zástava je zabrána. To bylo velké kladivo ve velkém braní 1.0, což byla velká hospodářská krize. V tomto kole, velkém přebírání 2.0, se berou věci, které nejsou zatíženy dluhem. Byla zavedena velmi sofistikovaná lstivost. Pracovali na tom půl století, takže je to zcela záměrné, není to náhoda. Soukromně vlastněné akcie a dluhopisy v makléřských domech jsou nyní zástavou, která kryje obrovský objem derivátů ve výši dvou kvadrilionů dolarů ve světě. Jen pro doplnění – David Rogers Webb je finanční expert a bývalý globální finanční manažer, který žije ve Švédsku. Chce probudit co nejvíce lidí, aby byli připraveni. Existuje také šance, že se tuto globální krádež biblických rozměrů podaří zastavit. Proto David Rogers Webb vše zveřejňuje bez jakýchkoliv poplatků a knihu i dokumentární film The Great Taken velké braní nebo také velké přebírání lze dohledat na internetu. A do třetice krátce, tentokrát je RIA novosti. Německý televizní kanál NTV zveřejnil článek o návštěvě prezidenta Vladimíra Putina v Baltské loděnici a stavbě nových ruských ledoborců, v němž označil názvy Leningrad a Stalingrad za vysoce prestižní. Jak poznamenává NTV, ruský vůdce má v Arktidě vysoké cíle, přičemž flotila ledoborců by měla posílit schopnosti země v regionu. Rusko, které má největší flotilu ledoborců na světě, si nárokuje zásoby nerostných surovin v Arktidě. Uvádí se v článku. V pátek se Putin zúčastnil slavnostního položení Leningradu, pátého sériového univerzálního ledoborce s jaderným pohonem projektu 22220. Stalingrad bude spuštěn na vodu v roce 2025. Jak hlava státu poznamenala, výkonná flotila ledoborců je obrovskou konkurenční výhodou Ruska ve světě. Jaderné ledoborce projektu 22220 o výkonu 60 MW jsou největší a nejvýkonnější na světě. Jsou 173 m 30 cm dlouhé, 34 m široké a mají výtlak 33 500 tun. Německý televizní kanál NTV považuje jména nových ruských ledoborců za v uvozovkách křiklavá. Jako předposlední je tu komentář Štěpána Chába. Konec istambulské úmluvy? Nic takového. Hlasovat se bude znovu, dokud nepřijde souhlas. Istambulská úmluva neprošla přes Senát, dva hlasy chyběly progresivistům proto, aby suverenitu naší země zase o kousek odevzdali uvědomělým soudruhům v zahraničí. Když jsem se o odmítnutí dočetl, usmál jsem se, řekl si, není vše ztraceno. Pak se mi úsměv zase vytratil, došlo k zamítnutí, jen se začala psát další kapitola nekonečného příběhu. Netvrdím, že v istambulské úmluvě je všechno špatně rozhodněné. Tvrdím, že tam je ovšem dost trojských koní, které předávají pravomoc do zahraničí dávají do rukou extrémně feministickému spolku Grévio nejen velké pravomoci, ale také prakticky nedotknutelnost stran zákona a české legislativy. Vlastně z Grévia udělá nadvládu, co se týká trochu popletené genderové ideologie a jejího zavádění. Odmítnutí takové úmluvy bylo naprosto v pořádku. To dobré, co úmluva obsahuje, tedy potřebu vybudovat pro oběti sexuálního násilí důstojné podmínky, jak pro policejní vyšetřování, bezpečí oběti, azylu, lékařské i psychologické pomoci a jejich ochranu před násilníkem, si stát rukou zákonodárců může zavést do naší legislativy sám a většinu má i ukotvenou už teď. K tomu není potřeba a ani není výhodné, předávat takové rozhodování do zahraničních rukou. Je až s podivem, že ti, kteří několik málo let divoce horovali za přijetí úmluvy, trochu zaostávali v tom, co se dotýká budování naší legislativy bez nadnárodního dohledu. Bez asistence nad vlády Grevia. U takových politiků jde jejich chování chápat jako jistou politickou nedospělost. Vzkaz, který zní, my to neumíme, za nás to musí udělat ti chytřejší ze zahraničí. Mateřská školka politická. Potřebujeme autoritativní dozor, jinak jsme bezmocní a dovolíme tedy snad i beztrestné hromadné znásilňování a ženskou obřízku už v porodnicích. Něco jako v Německu. Kde před pár měsíci devět jistě milých chlapců potěšilo hromadným znásilněním milou dívku pod zákonem ve veřejném parku, na což německý soud dal jednomu chlapci podmínku a další pustil. Německo, země, která istambulskou úmluvu přijala, ale bez většího zastání obětí očividně schopná není a nebude. Absurdní, naprosto. Co pak nemají politici v poslanecké sněmovně i v senátu moc zákonodárnou a schopnost zavádět pro republiku potřebná opatření? Ne, předáme to k rozhodování zahraniční neziskovce, založené na agresivní a venkoncem lidstvu nepřátelské ideologii. Absolutní, strašně. Ale úsměv nad výhrou zdravého rozumu mi hned druhý den po odmítnutí úmluvy zamrznul. Došlo totiž na lásku, tedy spíše na lásku s velkým L. Senátor Václav Láska skvěle ukázal, kudy se ubírají myšlenky těchto nedospělců druhu politicus vulgaris. Neprošla úmluva? No tak si počkáme, až se nám obmění složení Senátu, potom dáme o úmluvě hlasovat znovu. A budeme o ní hlasovat do té doby, dokud ji nepřijmeme. Senátor Láska není kritikem takového hlasování. On se na něj těší, vys jeho vyjádření na facebookovém profilu. Bohužel je třeba přiznat, že Senát je jako celek ještě o trochu více konzervativní, než se z výsledku hlasování může zdát, a istambulská úmluva v něm minimálně do dalších voleb prostě nemá šanci, napsal na svém facebookovém profilu senátor Láska. Svou tezi o znovu otevření hlasování o úmluvě pak potvrdil v závěru svého vyjádření slovy. Uvidíme, jak dopadnou senátní volby v letošním roce a přijde-li do Senátu více liberálních kolegů a kolegyň, budeme iniciovat hlasování o ratifikaci znovu. A já se ptám, zda by příští rok došlo k hlasování o zamítnutí úmluvy, pokud ta by v hlasování minulý týden v Senátu byla schválená. Bylo by za rok možné vyvolat opět hlasování o jejím zamítnutí? Technicky jistě ano, ale prakticky. Jsou přece smlouvy, které jsou nehlasovatelné, zaznělo by. Stejně jako hlasování o setrvání v Evropské unii. Pokud bychom do unie po referendu v roce 2004 nevstoupili, v roce 2005 by nás čekalo rozhodně další hlasování, a to po velké mediální masáži. Totež se odehrálo při hlasování o Lisabonské smlouvě. Irové dali referendu jasně najevo, že ji odmítají. V tu chvíli měla podle pravidel samotné unie padnout pod stůl v celé EU. Ale co následovalo? S láskou vyhlášené druhé referendum, protože ne, nepřicházelo v úvahu. Na referendum je v unii i v hlavách lásek našich jen jediná možná odpověď. Trochu agresivní politika, přiznávám. Mohli by teď Irové znovu hlasovat v referendu o zpětném odmítnutí Lisabonské smlouvy? Technicky ano. Prakticky je to naprosto vyloučené, už jen proto, že Lisabonská smlouva se zažrala hluboko do legislativy jednotlivých členských států. Stejně, jako by se Istanbulská úmluva zahryzala logicky do české legislativy a nešla by z ní bez velké politické odvahy a práce od nevidím do nevidím vyškrábat. Stala by se nevykořenitelnou součástí našich zákonů a tím by si zajistila nesmrtelnost, nehlasovatelnost, nemožnost spochybnit její působení stali bychom se slouhy genderové ideologie extremisticky feministického spolku Grévio. A potom volá senátor Láska a jeho ideologičtí soudruzi, kteří neumí a svým hořkým pláčem nad nepřijetím úmluvy to ukazují, sami vymyslet a vytvořit prostředí, kde sexualizované násilí bude řádně trestáno a oběti řádně a důstojně chráněny a léčeny z traumat, ale zároveň to neuvahne republiku pod kuratelu hladové feministické úderky z grévia. Je to podobný princip, jako kdybychom věděli, že naše policie a zákon o policii je špatně, někde se nám to zadrhává. Podle lásky plných politiků bychom jen pokrčili rameny a podepsali nějakou úmluvu, která dává nad Českou republikou pravomoci policii Německé. Místo, abychom si vytvořili takovou legislativu, která by vedla k tomu, že budeme mít perfektní policii a všechno půjde jako na drátkách. Ne, my se pokusíme předat naši zodpovědnost do rukou zahraničí, které následně nebudeme moci účinně ovlivňovat a kontrolovat, jen poslouchat povily. Jistě, argumentem obhájců by bylo, že bychom byli součástí Grévia kam bychom vyslali nějakou zmocněnkyni Šimáčkovou Laurenčíkovou, která ráda razí princip papeštější než papež a poturčenec horší Turka. Prostě německá policie si přibere působnost nad Českou republikou a začne u nás uplatňovat svou spravedlnost, která nemusí být spravedlivá pro Českou republiku, ale pro Němce ano. Podobně s láskou s velkým L i láskou s malým L Chceme istambulskou úmluvu předat do rukou grévy a pravomoci, které by měly zůstat v těch našich. Takhle přemýšlí ti, kteří se snažili prosadit Istanbulskou úmluvu a kteří se ji očividně budou snažit prosazovat tak dlouho, dokud skutečně schválená nebude. Nemohly by lásky naše začít poctivě pracovat a nepodřizovat republiku každým svým druhým krokem zahraničnímu dohledu? Má istambulská úmluva své mouchy velikosti mamutů? To musí vidět i její zastánci. Proč místo toho demagogické procpávání úmluvy nevytvoří takové prostředí, které bude hodné závisti těch, kteří se musí podřizovat fanatismu neziskovky Grevio? Protože naše legislativa i praxe budou prostě dokonalé. Mnozí naši politici se se svou lokajskou a neschopnou letorou ukazují jako ve vitrince na 1. máje. Co nejvíc peporků a vléček, nějaký ten slib věrnosti a zemi zaprodat co nejdál, co nejvíc a co možná nenávratně. Zastánci měli celou dobu plná ústa toho, že ochrana žen je nediskutovatelná. A jakou má Istanbulská úmluva účinnost v zemích, kde už byla přijata? Ve Francii, kde úmluvu ratifikovali mezi prvními, se za posledních deset let strojnásobil počet případů sexuálního násilí. V Německu se počet znásilnění a sexuálních útoků zvýšil od roku 2011 o 60 V Dánsku zaznamenali téměř čtyřnásobný nárůst, napsal na svém facebookovém profilu k věci senátor Zdeněk Hraba, který hlasoval proti přijetí úmluvy. Tak v čem je tedy přínos úmluvy? V nadnárodním dohledu a zavádění popletené genderové ideologie? A tím se oběti sexualizovaného násilí ochraňují jak konkrétně? Demokracie? Budeme o věci hlasovat do té doby, dokud nebude schválená? Ne, není odpověď. Že ji lidé nechtějí a zvolení zastupitelé ji odmítli, nezájem. Vyměníme zastupitele, vyměníme občany a hlasování už k naší spokojenosti proběhne. Blížíme se ke konci dnešní hodinovky, a tak tu je poslední příspěvek. Dvanáct nemravných agentů vládní mafie. Důchodce vyhladovět, dovezeme si hlasy ze zahraničí. Když Klaus bojoval, zůstal sám. Dračí sedba nese plody zla. Skončeno. Naopak, právo na odpor proti uchvatitelům je legitimní. Dlouhý titulek, takže každému musí být jasné, že se jedná o protiprout Petra Hajka. Petr Hájek vidí v odporném výroku 12 apoštolů zla z Las Brna pokračování již dávno zapomenutého boje, který dnes dostává konkrétní podobu v neomezeném násilí páchaném mezinárodní mafií a jejich zdejších přisluhovačích na bezbraných. A ku podivu v tom vidí i záblesk naděje. Ústavní soud přikryl další vládní zvůli. Obrala každého důchodce v této zemi jen pro tento rok o 12 000 korun, přestože platný zákon ji přikazoval tyto peníze nejzranitelnější části veřejnosti vyplatit. Vláda ale potřebovala zbudit dojem, že se rozhodla šetřit a kde jinde to předvést než na těch, kteří v absolutní většině nepatří mezi její voliče. A současně nejsou z těch, kdo by ji mohli v jejich zločinech ohrozit například stávkou. Slovo zločin je tady v skutku na místě. Těch 12 000 korun rozložených do celého roku je pro podstatnou část okradených zcela zásadní částka. Jsou za ní léky, už fakt doplácení za řadu léku je sám o sobě pro důchodce, kteří si celý život platili zdravotní pojištění z principu nemravný. Jsou na ní základní potraviny, náklady na bydlení a na vládou své volně astronomicky zdražené energie a tak dále. Na obhajobu svého zločinu vypustili zločinci mnoho dezinformací, které pro nich jejich korporátní média do úmoru opakují. Třeba, že v dalších mnoha letech, v případě, že by ke krádeži nedošlo, by se vyplácená částka za kompenzace vládou způsobené. Inflace vyšplhala celkově až na nějakých 400 miliard. Je to sice nesmysl, nikdo neví, jak se bude pod jinou vládou hospodářství chovat, ale budiš. Není totiž jen schoda okolností, že tato částka se téměř přesně rovná sumě, kterou fialová pěti koalice vyplatí americkým zbrojovkám za stíhačky F-35 schopné nést jaderné bomby. Důchodcům berou sebe zajišťují. Tak to vezměme z druhé strany a demagogickou argumentaci obraťme. Celková částka, kterou vláda starším generacím vesele znějící cizorodé slovo seniori si nenechme vnutit, sprostě ukradla, činí 400 miliard. Vládou znehodnocené peníze, za něž lze koupit každý rok méně a méně, znamenají pro postižené miliony spoluobčanů radikální snížení životní úrovně. Nikoli o těch 17 které prý fialovi ministry jediné odborníky v celé zemi. Natolik překvapili, že prý museli bleskově jednat a vyplodit retroaktivní zákon, jenž zpětně důchodcům vezme, s čím již ve svých napjatých rozpočtech počítali. Ve skutečnosti byla totiž nasčítaná inflace přes 30 Z roku na rok se jim tak snížily důchody o třetinu a tento stav se bude v dalších letech záporně násobit, až z vyrabovaných 20 miliard bude o něch 400. Ono to ve skutečnosti bude daleko víc. Nelze odhadnout, co se ještě fialoví loupežníci za půl druha roku do příštích voleb rozhodnou vyrabovat. Na co uvalí další a další daně, aby měli na platby kievským náckům do černé díry výstavní korupce. A hlavně na dary svým americkým a bruselským protektorům, kteří jim za to garantují výnosné trafiky pro případ, že by museli s likvidací zbytků Českého státu a jeho mlčenlivých vězňů nečekaně skončit. Typicky zvyšování daní z nemovitostí, bytu, domku, pozemku, tedy opakované zdanění majetku nakoupeného z již jednou zdaněných peněz, je prostě nehoráznost. Před týdnem jsem na tomto místě konstatoval, že valící se události jsou tu proto, aby jedna zakryla druhou. Rozhoštění značné části veřejnosti nad výrokem ústavního soudu, jenž tuto protiústavní zlodějnu legalizoval, rovněž nejspíš nepotrvá dlouho. Jde jen o to, abychom se ničím nezabývali příliš dlouho a příliš dohloubky. Nyní jsou už zase na řadě čachry s volebním systémem v podobě korespondenčního hlasování opět zjevně protiústavního. Nikdo nepochybuje, že jde jen o způsob, jak zmanipulovat příští volby a učinit z nich nástroj na věčnou recyklaci bruselských kolaborantů. A tak opět vidíme bezmocnou tzv. parlamentní opozici, která pro forma předvádí nesouhlas se 109 mašinou na zločiny, takzvanými obstrukcemi, tedy nekonečnými projevy. Ten 11-hodinový okamorův byl ovšem v každém případě úcihodný. Předtím korporátní média vláčela veřejnost bahnem vyšetřování masové popravy na Pražské vysoké škole. Trizna stíhala triznu, na podstatné otázky jsme se však odpovědí nedočkali a jen tak nedočkáme. S jistotou můžeme pouze říci, že všechno bylo jinak, než se nám snaží vnutit státní moc a skorumpovaná část policie, respektive její rakušanovské vedení. Spolu s bradáčovskými prokurátory, asistujícími neumětelskému zakrývání stop, zvané vyšetřování. A již je tady agenda davovských mafiánů, včetně jejich ke všemu ochotných pucfleků z guberní, například Lipavský a spol slavnostně oznamují nepodvoleným, že cenzura nabere ještě tvrdší podoby, což je prý způsob, jak chránit svobodu slova. Že prostě vyhladoví každé svobodné médium, které na jejich svinstva ukáže. Že nesouhlas s pobytem v koncentráku EU zvaném výsměšně liberální demokracie budou trestat jako dosud nikdy že klimatická lež a na ní navázané další rabování a chudnutí nabere na obrátkách. Že válka s Ruskem je mír, údajně hlavní důvod založení koncentráku a proto jí mílovými kroky radostně přibližují. Kdeže je v tom rachotu taková prkotina jako tisíc korun, které měsíc co měsíc vytáhnou z peněženek bezmocným mlčenlivým důchodcům? A přece právě o něj jde teď ze všeho nejvíc, nikoli jen kvůli do nebe volající nespravedlnosti na pečlivě vybrané skupině bezmocných. Při této vpravdě pirátské loupeži nám totiž režim nejnázorněji předvedl celý svobodný a demokratický systém. Zločin se stal zákonem. Není to samozřejmě poprvé, kdy těleso zvané ústavní soud, tedy nejvyšší soudní instituce, proti jejímuž výroku již není odvolání to je koncentráčnická metafyzika, rozhoduje proti zájmům země a jejímu základnímu zákonu, který nominálně má chránit ústavě. Když se tak stal například v okamžiku, kdy prezident republiky bojoval svůj osamělý boj s bruselskou berlínskou smečkou, téměř nikoho to nezrušovalo. A tak dnes žneme dračí sedbu. Václav Klaus tehdy v roce 2009 jako jediný v Unii odmítal připojit podpis pod tzv. Lisabonskou smlouvu, která brala naší zemi poslední zbytky samostatnosti. Premiér Topolánek a jeho zhavlovatělá ODS tuto kapitulaci rovnající se Hitlerovu mnichovskému diktátu předtím odmávla ve sněmovně. Klaus vzoroval až do chvíle, než mu Richeckého ústavní soud nařídil Lisabon podepsat Protože plístáta suverenity České republiky je zcela v souladu s ústavou, fakticky napsanou Václavem Havlem. Od toho okamžiku se logicky odvíjí vše, co se nyní vrcholí vládou uchvatitelů spěti demolice, včetně krádeže 400 miliard korun z kapes důchodců, balancujících na hraně žebrty. 12 fialových agentů. Tato situace se proto nutně zopakovala. Jen v čele 15 nikým nevolených, pouze Senátem a prezidentem jmenovaných soudců, nestojí Rychecký, ale jeho alter ego Josef Baxa. A jeho dvanáct podvolených dalo hned prvním aktem najevo, že v polisabonské tradici budou pokračovat. Zde někoudelka, jeden z mála neskorumpovaných ústavních právníků, k tomu řekl. Ústavní soud mění své názory podle toho, jak se to hodí. Já to někdy vyjadřuji rčením, že ústavní soud postupuje podle věty komu chceme pomůžeme, komu nechceme nepomůžeme. A tady se chtělo vládním koalicím pomoci. Jinak řečeno, žádnou nejvyšší soudní instanci v naší zemi nadále nemáme. Všechno třem z dvanácti, kteří se alespoň v tomto případě na zjevném svinstvu odmítli podílet, budíš čest, v této zemi patří nadále cizákům, které fialová smečka reprezentuje, a ta může od této chvíle už opravdu dělat cokoliv, co si zamane. Soud jí právě veřejně vzkázal, že nejen posvětí její jakékoliv protiústavní kroky, ale ještě je navíc bude politologicky obhajovat. Moc mafie je tak uzavřena v kruhu. Vláda, legislativa, soudní moc. Z něhož na pohled není úniku. Všechno se navzájem doplňuje, překrývá a mělká paměť, kterou veřejnost demonstruje dnes a denně při mlčenlivé toleranci zvěrste vládní moci, tomu dává legitimitu zvyku. Netýká se to ale naštěstí ještě všech. Nepodvolení si naopak stále jasněji uvědomují svou rostoucí sílu a jejich počet nejen v naší ukradené zemi stále narůstá. Alespoň pro ně tedy platí dávno zapomenutý klauzův výrok, který komentoval výrok ústavního soudu při jehož rozhodnutí o změně, tedy nepřátelském převzetí našeho státu berlínským Bruselem. Prezident tehdy řekl, tato změna pro dnešek i pro budoucnost legitimizuje snahy té části naší veřejnosti, která se s tímto výsledkem nechce smířit. Cokoliv proti zdánlivě konečnému výroku vrcholu soucovské mafie učiníme, je prostě legitimní, protože i právo na odpor proti sparchantělé moci je ostatně rovněž součástí naší ústavy. Jen na to pochopitelně 12 agentů fialové mafie neodkazuje. Je to na nás. Před úplným koncem, ve světle toho, co se děje okolo nás, budu citovat římského filozofa Seneku. Naděje je poslední útěchou v neštěstí. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.